Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fítský detektiv Artworks Jibhai Nulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Fore a tohle je podcast věnovaný Artworkovi. Udělal jsem si tak akorát kávu dneska. A musím říct, že jsem rád, že jsem si ji udělal, protože jsem zjistil, že mi málem došla. A tak tady sedím nad otevřenou třetí kapitolou Jabeimin, kterou jsme si přečetli minule. A pátrám po tom, co? A co by se dalo probrat? Drážní koleje jsme probírali. Ostatně, jak jsem hned říkal v úvodu té kapitoly, Jabeimin bydlel v Chenjujej Huli u koleje Dahabheni. Že byl náplava od zakřivení Hucenbab. Možná na to bychom se mohli podívat. Hucen. Tak, najdeme si to. Zakřivení. Není jedno, je jich mnohem víc. Jedním z nich je Hucenbab v Torovanu. A Torovan je dimenze, ve které se nachází multigalaxie Natrabal. Galaxie Mushremi, která je v multigalaxii Natrabal. Galaxie Hyujin, která je v Natrabalu. A planeta FX6 Phi se tam nachází. Tak, a tam se taky nachází Hucenbab. Samotná dimenze Torovan má těch zakřivení víc. Dalším je Handerlet Defa, Hakven a Hakandrat Hainom. No a u toho Hucenbabu, jak jsme se dozvěděli, na planetě Kolontert žil kdysi Jabeimin. Zakřivení si představuju doslova jako takovou velkou vesmírnou zatáčku. Je to třeba jako když jedete na Kozákov v Českém ráji a otočíte se pomalu o kolik, o 360 stupňů. I když jedete do zatáčky. Takže tak. Tak si představuju zakřivení. Akorát si ho představuju jako velmi obrovský. A nevím proč, když jsem to psal, tak jsem měl dojem, že to jako vidím. Že to vidím jako nějakou vrstvu, skoro jako prstenec ve velkém hlubokém vesmíru. Jo, prostě jsem to tak viděl. Tomu se říká zakřivení. Tak. Co tam máme dál? Zaznělo tam slovo Mírma. Jenže nám to nic moc nevysvětluje, protože my víme, že Mírma je planetární konfederace, která má slovo Mír ve svém názvu. Ale jak my víme, dělá kroky třeba jako, že i odmítá uznat samostatnost planet a podobně. Že vlastně ta Mírma má jako i krok, nebo dělá radikální kroky. Nicméně, přestože dělá radikální kroky, jiní vidí jako velmi lhostejnou, a to dlouhodobě, třeba ty ostroflejci,
Proto se snaží najít způsob, jak se vyvázat z té frustrace. A hold jim leží v krku balenkvistický střely. Proč? Protože se tetovali mokvínskou barvou. Že někdy jako stačí k tomu, abyste někoho nenáviděli a vyli si na něm frustraci velmi málo. No, pravda je, že mokvínská barva, a jak my víme, tak i Jabejm jim v dětství jako makal v dolech na mokvínskou barvu. Takže tak. Takže ono to zase není tak úplně bezpředmětný tady. No. Ale proto je vlastně i ten Jabejm jim tak jako naštvaný. A proto vlastně pozdějc i Jabejm jimovi leží a tvor v krku, tam myslím, že můžu v klidu říct. I když jsme se tím asi vůbec nezaobírali. A Jabejm jim si dal toho svého čoulena. To už víme, že je ryba, že? Takže to nemusíme řešit. Mazla, že mu tekla od úst. To víme, akorát, že ústa se řeknou šmakadla. Jakože, nebo řeknou. Oni mají jako ústní otvor, jo, na FX6, ale ústa to nejsou, jsou to šmakadla. Šmakadla patří mezi ty části těla, který mají svoje náhražky, jak jsem říkal, ty přízdobenky a co se dá jakoby dokoupit kvůli těm, řekněme, bouřím. Jo, kapela mu na bundu z morejských krásek, morejský krásky se pěstovaly. To přečteme, morejský krásky. Na kůži. Jo, takže Jabejm jim nosil, teď nevím, jestli kabát nebo bundu jsem říkal, bundu. Z morejských krásek, to je jako když tedy zabijete králika a máte králičí šálku kolem krku. Pak je zajímavý, že pije ze špinavý sklenky s kulatýma výčnělkama, což o to, že je špinavá. Prostě byl ve špinavém baru zafusaným, ale kulatý výčnělky, to je nějaká designovka, jako která se rozvrhla. Která se rozmohla po mušremí. Jo, že to je něco jako duritka taková vlastně. Tak jeden čas byla populární strašně, že jo, duritka. Jo, tak je to něco podobného, ale neříkám, že je to duritka. Jo. Má výčnělky. Všem se to jako strašně líbí. Takhle, duritka se asi nikomu nelíbila. To se jako někomu líbí. Tak. Aha. Pak víme, že tam přilítly ty. Tráci. No, což o to, že Jabejm jim jakože makal v mokvínských dolech, ale on z toho má vlastně jakoby trvalý ty následky, proto má ten postroj na té noze. Jo, jak jsem ho tenkrát popisoval, jako tenkrát před 100 lety minulý týden, včera nebo kdy to bylo, tak jo, tak má na noze takovej postroj. A jak jsem říkal, že má takový ty ploutve a blány, tak vlastně ty ho pořád bolej. Jo, pořád kroutí těma prstama. A přijde mi, že tu bolest, kterou on cítí, je taková, jo, že mu to jde jakoby i do těch blán, jo, že to není jako nějaká lokální bolest, ne, že to je jakoby bolest nohy, která ho vede jako takovému šílenství, pološílenství. Proto je furt takový podrážděný a furt takový napružený, jo, na všechno. Jo, že kdo by nebyl,
když by nosil kovový postroj na noze, ještě mu furt svakal a ještě ho by bolely prsty a šlo to do těch blán a do celý té nohy, no to bych já z toho zešíl. Mně stačí, já nevím, plíseň mezi prstama. Tak. Zajímavá informace je, ono je to tady v tom jeho návalu té zlosti, jo. Když si poprvé uvědomil, jak marnotratně se tady ty ficky postraný tetujou mokvínskou barvou. To skoro zní, že každý jakoby má tetování mokvínskou barvou, ale ono to takhle, každý to nebude, je to asi jako dneska, ono to jenom vypadá, že každý, ale vlastně každý ne. Jo? Ale pravda je, že ta mokvínská barva svítí a prosvítá i v oblečením, takže je to takový rozpoznávací znamení, jo? A to není jako, že tady tetování čižník skryje pod límeček, nebo jo, to je něco jako jinýho. Tak. No, pak nám tady zabil toho báckýho tránka. Zjišťujeme, že je velký metrák, dobře. Zaparkoval Danda vedle Fá, to už jsme probírali, co je Danda a Fá, že? Ale dobře, že to jste vy. Danda je auto úřadu Foré, Fá je osobní automobil, taxi nebo jen taxi. Když jsme u toho, pak máme třeba ještě Daribo, což je vesmírná loď s podpalubím, nebo Mokana, což je vesmírný raketobus, nebo Cholej, což je takový znášedlo. No? Jabby mým u sebe nosí vybavení klasického Hokenshira, což je vysokotlaká tyč a přes ramena fúzní techokot. A my víme, že fúzní techokot slouží k odstraňování především, nejenom, ale především k různých jako mezigalaktických larev. No. A pak zjišťujeme, že Mahamu Flightra je mrtvej. V Mephi. A v Mephi je, jakože Mephi je den. Jo, je to vlastně časová jednotka taková. Den. Mephi. Ještě mi chodí, jestli tady nemám k tomu víc. O, asi nemám. Asi to tady ani nemám napsaný. Asi to není tak důležitý. No, ještě mi chodí, že vlastně jsme si nepopsali Mahamu Flightru. To je taková postava, která je inspirovaná trochu mnou. Páč nosila účes podobný jako já. Na zátylku měla dlouhý, dlouhý fialový vlasy. Já jsem teda fialový vlasy neměl, ale měl jsem tam vlasy. A pak nosila takový, ne kolejmovky, ale tmavý brýle s ostnama, taky jsem je kdysi nosíval během pandemie, kvůli zánětům očí. A jinak byl celý takový fialový a malý a takový divný. Můžete si ho představit jako mě, hubenějšího, menšího, s dlouhýma fialovýma vlasama, s šedozeleným kabátem, tady takový strašně záplatovaný. Představte si ho, že je bez rukou, ale on ty ruce má. A má takovej výraz jako já dneska, takovej nějaký. Takovej, jakože se neusměje, jakože, no nebo jako polovina lidí v metru vlastně, jo. Tak, nebo všichni, kdo ví, já moc po lidech už teď taky nekoukám. No, dobře. Tak hele, prošli jsme si to, já myslím, že pro dnešek může koníček v klidu odcupitat a my se uvidíme, uslyšíme. Kdo ví, třeba teď přijde jiný časový řád, nevím.
Mějte se.